Jo. Jo. Okay. Ano, slyším tě. Dobrý, ještě se. Dobře. Okay. Tady. No. Jo, já tady srovnávám, koukám, kde nejsou vidět kameny. Tamhle. Jo. A pořád koukám, kde, aby něco nechybělo. Tak. Tak jo, takže krásný dobrý večer, milí diváci, vítejte v pořadu Zeptej se osudu. Dnešním večerem vás budu provázet já a tázat se...
Krásný dobrý večer všem, přeje Julie Malíková a vítejte v pořadu Zeptej se osudu. Dnes večer vás budu celou dobu provázet a odpovídat vám na vaše otázky nebo vůbec na to, co se zajímáte, co vás trápí, co vás zajímá. Máte-li nějaké problémy, starosti, můžete se ptát na cokoliv. Práce, láska, zdraví, peníze, rodina, děti. Nějakou menší překážku. A to. Překážku.